představit. Jsem Tomáš. Toto Ahoj, je já jsem Jana. Dobře, tak jo. Můžeme začít kapka. Hodně už přijde. Kde mám ty klíčky? Tak jo. Tě doklepávám. Tady se vysísko. Vymyslel jsem plán. Pojedeš se mnou na bruslení. Zabal si brusle, dojdi si vyčurat a už to mám. Tak jo. Na prdele, tenkrát mi to si štípnu. Proč jsi zachtěla? Vydělím v autě. Tak jo. Tak jo. Obu boty. Bruslíci. Počkej. Tady je lépe. Jo. Tě zabiješ. Mě musíš natáčet. Mléko odlítla. Jano! Kam jsi zvířil? Ano, lásko! Kam jsi běžel? Oh, Jan. Já jsem měl takový strach. Pojď, půjdem do mé popelnice. Máš mi nezařízení, si říkal. Ale mám tam ještě jednu. Holku? Jo, pojď. Představím ti. Ahoj, Alčo. To je moje kamarádka Alča. Ahoj. Ta nás zrovna teď natáčí. Tak jo, měli bychom tam ještě něco dodat? Já myslím, že je to všechno. Dokonalý páreček. Určitě. Ahoj.